Má full gear ten kopec. Máte za sebou u té base game healu, takže se dáče. Ne, teďka zalízal? Běžte. Hit. Leďte na tu střechu, namrdejte to tam, vole. Musel jsem věc, musím healnout. Bacha. A ta base game trochu večer, to je spodná. Dostal jsem jedničko, kdo, že... Dostal hlavu a hitem, bude tam prostě kofíkenku, bohužel, takže jsem dostal. Starskam, to jsou vodní. Mrtvej? Jedeme. Dobrý. Ode mě dostal hlavu a hit, takže musí být mrtvej jak hovno. Už to do. Tak jdem. No my nemáme Vojtu teď. Já běžím, já jsem kousek. Nejdem. Co se stalo, odesek? Nalaďte tam a obsaďte ten tu střechu. Prorejděte to dolů, aby nebyli v shooting florách. Vojta, přibliž se. Na hlavu. Běžím. Tam zastáni se, já tě nezabiju. Má další hlavu. Tady, to dobrý, jdou tady dát ty. Oba dva mají po hlavě. Za tebou kušar. Dva tam jsou, Mě trefí, kámo. Kámo. Marva zabil. Můžete na tu střechu už? Můžeme, bohužel tady fajtíme nějaký sráče vedle. Dva kušara, protože mají úplně inventář. Na odesu dva